Ahoj přátelé, já vás vítám. Ještě jsem chtěl vám objasnit, že moje cesta v Číně byla bez příprav, neměl jsem průvodce. Jediný člověk, co mi pomohl, tak byla vlastně Tracy, která, když už jsem byl v nouzi a nevěděl jsem vůbec, co je v té lokalitě, kde se nacházím, tak mi napsala zprávu 5-10 věcí, že tam bys mohl jít, to je very, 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 very interesting, you can go there. A já jsem řekl, wow, tak jsem tam šel, jo, takže asi tak. A vlastně tenhle díl bude vypovídat o tom, že já jsem tam, nebloudil jsem, ale prostě snažil jsem se někam dostat pomocí Baidu mapy. Dost náročná věc, ale dá se to. A volil jsem variantu vlakem ze Xi'anu na letiště. Autobusem je to lepší, jsou tam nějaké časové omezení, ale to vám tam ještě tak napíšu, nebo vám to přímo řeknu ve videu. To je všechno a teď už si to užívejte a zatím čau. Můžeme vidět, je tady nádraží a jdeme se podívat, jak získáme lístek, aby jsme se dostali směrem k letišti. Takže my víme, že máme vlak K8165. Tak se budeme snažit najít prodejnu na ten lístek. Takže lístek jsme koupili, dneska je tady halfec lidí, zítra neděle, to bude horší. A hlavně proto jsem koupil lístek teďko, nenechal to na zítra, na ráno. Je to nějaká delegace nějakých sportovců a zítra se uvidíme. Tak zatím, čau. Ránko, tak se blížíme na nádraží. Tohle je brzké ráno pro mě. Ale nezaspal jsem, vidíme, jak to dneska bude vypadat. Vlak, autobus se na letiště, letadlo, Šanghaj. Tak zatím, čaves. Z Xi'anu vychází cena asi za 200 yuanů taxíkem, tak jestli to dneska klapne absolutně, tak ušetříme dost peněz. Zatím, čau. Tak jsme tady, teď je mise najít autobus na letiště. Zatím nemůžu najít autobus, nicméně jsou tady taxikáři, jdou po mně jak po flusu a zatím jsem dostal cenu 30 yuanů za odvoz na letiště z nádraží, což je velice sympatický a tak bychom zůstali na celkové ceně asi za 40 za dnešek, pořád lepší než 200. No, našel jsem místo, vidíte tam na mapě, ale já jsem u taxika, mě se nechce čekat, je to za 30, původně mi říkali 50, když bych jel z Xi'anu, měl bych to za 200, takže pořád jsem spokojený, takže jdeme taxikem, ale ušetřil jsem, to je důležitý. Takhle to vypadá, já už mám taxi zaplacený a on mi chce dát ještě pasažera. Tak,
Takže se naše rodina rozrostla v taxi. Já mu dávám snad jenom 10 euro za tu jízdu, já nevím. Se můžete podívat sem. Takhle se jezdí taxikem, já mu dám. A máme tady další cestující. Za náma je autobusové nádraží přímo z letiště pod terminálem 3 a jede to i do všech možných částí Xi'anu, taky k nádraží rychlovlaku a tady máme ticket office. Když to ještě jednou shrnem, na terminálu 3 dole před halou je autobusový nádraží, tam jsou jak i dálkový autobusy, tak i na krátkou vzdálenost do Xi'an. Tady je mapka, já vám ji ukážu detailněji. 3 místa jsou ve městě, přímo dokonce u nádraží, odkud jsme odjížděli vlakem. Cena je 25 juanů, první vlak odjíždí kolem 6. hodiny. První autobus odjíždí kolem 6. hodiny a poslední kolem půlnoci. Nicméně lepší vždycky den předem si to zajistit, zjistit a pak případně vyběhat jako já. Tak jo, to je všechno. Šankaj na letišti, tady si kamarádka čeká. Čeká nás dneska ještě koupení kartičky na ježdění po Šankaji. Takže malé čítování, já jsem dostal od Trisy kartu na cestování, to si pak ještě budu muset dobíjet. Nicméně vzadu za náma nalevo jsou informace a tam se dá koupit karta stejným způsobem jako Pekingu nebo Xi'anu. Takže to je jenom to. Do toho cestování. Takže první dom je ze Šanghaje. Já vás zdravím, přátelé, tímhle videem a zase fouká vítr. No, kdybych měl chlupatý mikrofon, tak jsem bez problémů. Ještě bude foukat, až to spadne na zem. Volím složitější cestu na letiště ze Šanghaje. Já vás zdravím, přátelé, ještě tímhle videem bych vám chtěl objasnit, že vlastně cesta v Číně pro mě byla jednoduchá a úplně pohoda, ale říkal jsem nihau každému na cestě a měl jsem to úplně jako na háku a jet jsem tam tyjo, všechno, i ty kachňátka, ty embrya, ty pečení, no, ty nevyhlíry, no, ty jsem jet. Ne, jsem dělal se. Ale koukal jsem, jak se pečuje, takže to ví nás tady. Dekruti, kruta pipsný. Jak to má člověk natáčet? Už nemůže natáčet. Je mi teplo a ruce mám jenom tak trošku zmrzlý a teče mi nudle. Pardon, to se nedělá do televize asi. Já se omlouvám. No, a ten díl bude... jak duša se snaží dosadnout na letiště. Nebo pomož si sám. Kdo hledá, najde. A kdo nehledá, tak nevím, tak to.